podzimnímu počasí patří tradičně pouštění draků a taky drakiády. Nejen k tomu bylo tuto neděli v Bolechově na Pelhřimovsku v místní části obce Žiliv, kde se právě drakiáda konala. Více nám k akci řekla jedna z pořadatelek. Konala se tady tradiční drakiáda, pořádají klub Jeřabiny Žiliv. Je to asi 12. 13. ročník, bych si typla, nevím úplně přesně. A je to taková volná disciplína pro všechny, je to hlavně pěkný odpoledne, aby jsme si ho užili, aby jsme si užili babí léto. Děti dostanou v určitých disciplínách, dostanou diplom, užijeme si společný odpoledne a máme z toho dobrý pocit. Na drakiádu dorazilo do Bolechova přes 70 nadšených účastníků, převážně rodičů s dětmi, kteří se společně těšili nejen z pouštění draků, ale i z kouzla krásného podzimního dne. Celkem se do vzduchu vzneslo 24 draků různých tvarů a velikostí, které proměnily oblohu v nádhernou paletu barev. Nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu, abyste nezmeškali další skvělé akce a zážitky. Pro Videodeník Česka Monika Chmilová a David Tichý. Sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka. Poznávejte spolu s námi krásy České republiky. S Videodeníkem Česka můžete sledovat i kulturní dění ve vašem okolí. Videodeník Česka vám dává tipy na výlety po celé České republice. Seznamte se se svéráznou pražskou čtvrtí v našem pořadu Vždycky Žižkov. Videodeník Česka vám přináší i reportáže ze všech koutů republiky. Videodeník Česka vám přináší nejrůznější sportovní zážitky. Dejte odběr tohoto kanálu a sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka.